Dobrý den, u telefonu Pavla Kejringová, Asociace pro certifikaci značka Kvalitní firma. Hovořím prosím s paní Vackovou. Ano, Paní Vacková, já vám volám ohledně vaší spokojenosti s firmou Dvořák Střechy SRO a jejich kvalitou nebo tvoří značku Kvalitní firma ověřená zákazníky. Můžu vás strašně spokojený. Strašně spokojený. A byla byste ochotná se mnou vyplnit takový dotazníček? Oni to potřebují právě kvůli obhajobě toho titulu, toho certifikátu. No, můžete, povídejte to, víte, že jo. Dobře, tak jenom si ještě dovoluji vás informovat, že vaše odpovědi jsou nahrávány. Takže firma Dvořák SRO vám prováděla rekonstrukci šikmé střechy a já se chci zeptat, ve kterém roce to bylo. Teďko, končili v říjnu to dělali. Dobře. Jak jste se o firmě Dvořák dozvěděla? Jak jsem se dozvěděla reference od známých, protože jsme měli asi 4 firmy a tahle byla jako nejlepší na jednání, vysvětlili, proč to takhle nejde, proč to takhle jde. Opravdu jako hezké jednání. Dobře. Co bylo pro volbu firmy Dvořák Střechy rozhodující? Jednání a znalost toho profese. Dobře. Byla pro vás při výběru firmy rozhodující značka Kvalitní firma? Taky. Pak, když jsem si to vyjela na internetu, taky jsem na to koukala, to víte, že jo. Dobře. Jak hodnotíte kvalitu dodané zakázky? Je tady známkování jako ve škole od 1 do 5? Takže za výbornou. Dobře. Jak hodnotíte kvalitu poskytovaných služeb? Taky známkování od 1 do 5? Taky výborný. Jak hodnotíte chování pracovníků a zaměstnanců? Výborný. To jsou opravdu solidní chlapy. Mladí kluci, ale jednání, teda klobouk dolů. Super. Jak hodnotíte kvalitu komunikace vedení firmy? Taky známkování? No, taky výborný. Dobře. Jak hodnotíte schopnost dodržování dohod, co se týká slíbené ceny, dodací lhůty a podobně? Taky výborný. Všechno dodrželi. Nastaly nějaké problémy, reklamace v případě, že ano, jak hodnotíte jejich řešení? Ne, zatím ne, doufáme, že nebudou žádný. Dobře. Chybí vám něco v nabídce produktu a služeb? Nechybí. Dobře. Doporučila byste firmu Dvořák Střechy SRO ostatním jako kvalitní firmu? Doporučuju to pořád. Už jsem to doporučila 3 lidem, protože se ptali. Tak super. Je nějaká firma, se kterou byste spokojená a kterou byste chtěla doporučit ostatním zákazníkům? Jako myslíte na střechy, nebo? Jakákoliv firma, o které... Firma Gene okna. Ještě jednou, prosím? Firma Gene. Je to Gene. Je to z Dražkovic a dělají okna. Dobře. Drážkovice, jo? Dobře. Tak další otázečka. Děkuji vám za ten tip. Souhlasíte s uveřejněním vaší reference na www.dvořákstřechy.cz a www.kvalitnifirma.cz? Souhlasím, ano. Dobře. Dále tady mám text reference věta, kterou bychom mohli uvést. Vaše zhodnocení či doporučení. Jej, to mě napovězte, já nevím. Třeba spokojená s kvalitou, že jste byla třeba spokojená s kvalitou, s komunikací, s dodržováním dohod. Ano, tohle to tam napište. No, já vás špatně slyším, vy se mě ztrácíte. Jo, tak já to zkusím takhle ještě si přiblížit. Je to lepší teďka, slyšíte mě? Je, se mě ztrácela, no. Dobře. Souhlasíte s uveřejněním této nahrávky na www.dvořákstřechy.cz a www.kvalitnifirma.cz? Ano. Dobře.